na kraji moře, meditace v živogošce. Tak, krásně si dýchej, uvolni svoje unavené těličko, protože jsme cvičili tak intenzivně, tak pravděpodobně teďka o to víc cítíš tu úlevu. Protože tak to v životě je, že když na jednu stranu dojde k nějakému výkyvu, tak o to větší je ten výkyv na té straně druhé. A tak po takovém výkonu možná o to víc cítíš tu úlevu. Tak. Takže jenom s takovým spokojeným, uvolněným pocitem si dýchej a pozoruj, jak ten dech se postupně sklidňuje. Pozoruj nádech a výdech. Jako přirozený rytmus, který stále dokola oživuje tebe tady v tom hmotném světě. A připomíná ti to krásně to moře, které stejně tak se jakoby nadechuje a vydechuje. Tak. Pomaličku, polehoučku, začni uvolňovat svoje tělo. A u toho si uvědom, že ty to tělo nejsi. Že ty jsi ten, kdo to tělo používá. A právě z tohoto úhlu pohledu se na to můžeš teďka v klidu takto podívat. Nebo navnímat to, protože člověk si v tom běžném životě často tuhletu záležitost neuvědomuje a často se s tím tělem takto propojujeme, jako bychom to byli my. Ale teď můžeš o to víc cítit, že ty jsi ten, ta kapička vědomí nebo ta božská bytost, která obývá tenhle ten dokonalý nástroj, který ti s velkou láskou a úctivostí slouží. A vlastně všechno, co ty jako pán toho těla nad tím tělem pronášíš, nebo pronášíš o tom těle, tak tenhle ten tvůj věrný sluha, jako věrný pejsek, okamžitě plní. Často jsou to věci, které se člověk ze zvyku naučil ve svém prostředí nějakém rodinném, nebo od svých vychovatelů, běžné věci, které se běžně mezi lidmi říkají, ale můžeš si je teďka při tom uvolnění uvědomit a opravdu si s úctou a láskou k tomu tělu, s tím tělem vybudovat takový vědomý vztah. Opravdu jako láskyplný majitel mazlíčka, kterého máš opravdu rád a jsi si vědom toho, že on bude tvé pokyny následovat, že to je jeho přirozenost. A ty jsi ten pán, který bude určovat, jak ten mazlíček bude prosperovat a prospívat. Tak stejně tak můžeš mít ten vztah k téhleté nádherné tvojí schránce tělesné. A můžeš takto s ní začít komunikovat na vědomé úrovni. Takže vidíš, že ono má to tělo svoje mechanizmy, kdy ono okamžitě je spustí. Když je námaha, tak se začíná potit. Když je klid, tak se začínají všechny funkce se ukládat a všechno se to jako takhle uklidňuje. Vidíš, že když by se ti stalo nějaké zranění, že tělo okamžitě ví, má svoje mechanismy, které spustí a naprosto dokonalým způsobem se ta záležitost začne hojit. Je to, víš dobře, třeba zrovna tohle není až tak závislé na tom, kolik máš roku, protože některé mechanismy se spouští okamžitě, nezávisle na tom, jak to tělo je staré. Takže tvoje tělo je opravdu nastaveno na ideální zdraví,
na ideální regeneraci, neustálou a vlastně nekonečnou. A má spoustu nádherných mechanismů, které jedou sami, nemusíš je vůbec kontrolovat. Takže můžeš teď v tom klidovém stavu si toto všechno uvědomit a spíš se jakoby dostat do té pozice moudrého panička, moudrého pána, moudré bytosti, která to bude řídit nebo která tam bude zasahovat. Nebo radši někdy nezasahovat. Takže teďka tomu tělu pomůžeme tak, že si ho fakt uvolníme. Takže začni od svých chodidel a uvědom si, jak máš těžké prsty na nohách, takové uvolněné. A všude tam, kde pošleš uvolnění a pozornost, tak to je taky jakoby taková vlna lásky a vděčnosti, anebo smíchu. A ty právě do těch prstů pošli tady tu laskavou vlnu. Uvolní tvoje nárty, uvolní celá chodidla, ať si odpočnou a paty a kotníky. Až se ty tvé nohy úplně takhle rozklopí a uvědomíš si, jak člověk může být rád, že ty nohy jsou v pořádku, že je může používat. A stejně tak, jako by si vlnu lásky nebo vděčnosti poslal nebo poslala někomu v svém okolí, nějakému příteli nebo dítěti, a ono se celé uvolní a zatetelí radostí, tak stejně tak ty části tvého těla budou vnímat tuhle vlnu lásky od tebe. A hned tam začne ten život, ta regenerace působit mnohem víc, než když o tom nevíš. Uvolni svoje lítka, vnímej ty kosti, jak tě úplně táhnou k podložce. Uvolni to masíčko, usměj se do svých kolen, uvolni svoje stehna. A zase je nechej úplně rozměknout a vnímáš tu těžkou kost, která v nich je, jak tě krásně táhne dolů k podložce. Dole pod tebou je ta země, ta matka, ze které vychází ta hmota, ze které se to tělo postavilo. A ona opravdu, ta země, ti dává neustále všechnu tu výživu. Skrze tvou potravu, skrze dech, skrze dotyky, všechno, co živí tělo, dostáváš stále od té matky. Takže můžeš teď právě nechat to tělo té podložce úplně takhle nechat spadnout. Ta země, když ležíš na zemi, ti taky dodává tu oporu, tu jistotu a tu výživu. Když si to uvědomíš, je vždycky kontakt zase více navázán. Můžeš úplně vidět, jak ti uvolní se pánev a takhle se rozklopí do stran. A úplně vydechni z té pánvy veškeré napětí. Hlavně povol hyždě, protože často po léta v těch sevřených hyždích se drží různé strachy. Je to ta oblast těch spodních energetických center a je to oblast našeho života schopného bytí na této zemi. Patří k tomu zdraví, pevné zdraví, tedy k těmto spodním oblastem, a taky hojnost, protože tato země je plná hojnosti. A pro každého z nás ten nekonečný svět, vesmír, Bůh má jako moudrý král absolutně bohatství, které všem dává. A země je taky plná všeho, co můžou všechny bytosti na ní mít. Takže tato oblast, když se uvolní a pustíš pryč všechny strachy, často programy rodinné, různé chudoby, různého hromadění. Skoro každý z nás v těch rodech tam byly určitě různé války a nedostatky, že mohlo to tam přijít i právě s láskou skrz ty naše předky a potom různými průpovídkami, které se běžně tradují a vůbec školním systémem. Takže uvědom si, že ten sevřený zadek mohl potkat každého z nás. Takže zkus teď vědomě
vypustit napětí z té hýžďové oblasti i z konečníku prostě z pánve. Uvědom si, že tam může proudit volně energie a všechny ty různé naplavené zbytečnosti, co tam mohly být, pust s tím výdechem zpátky do země. Země si všechny ty přebytky a zbytky vezme na kompost. Ona je prostě zpracuje a udělá z nich prostě čistou energii. Takže uvolni svou spodní část a uvědom si, že to je ten kořen, který tě s tou zemí, s tou matkou drží pohromadě, abys mohl v tomhle hmotném světě mohla prostě krásně, bohatě prosperovat a zdravě. Tady ta oblast, to je prostě zdraví, pohoda, životaschopnost. Tak si to tam uvědom, o kousek výš můžeš uvolnit své pohlavní orgány a vlastně vydechnout z nich ze všeho, co se týká tvého ženství nebo mužství. Vydechni z té oblasti, vlastně rozdělení pohlaví tady na planetě, všechny různé stresy, které tě skrz to mohly potkat. Úplně se s láskou jakoby podívej na ty svoje oblast, na orgány, ať už vnitřní nebo vnější. Pohladě svou pozorností, pohladě tím, že o nich víš a že je chceš mít v pořádku. Že ať se kdy dělo, co se dělo, zase můžeš vydechnout z té oblasti úplně všechny staré stresy, to, o čem jsme si povídali na začátku, co jsme nacpali do různých kapes, ty různé nevoňavé záležitosti, tak ty teď můžeme výdechem vrátit zpátky zemi. Všecko, co jste si tam kdy nosili, je minulost, a už nemá v současném okamžiku vůbec tady nic, co dělat. Zůstane jenom vždycky zkušenost a ta je vždycky obohacující. Z té vyrostou květiny. Ty už potom voní. Čím víc to staré smrdělo, tím víc to, co z toho vzejde, voní. Tak jako třeba leknín, který vyrůstá z bahna a nahoře je překrásný, nádherný květ, který potěší každého, kdo ho vidí. Takže uvolni tu oblast a nechej, ať s nádechem se tam prostě přirozeně tlačí světlo, láska, regenerace. Protože světlo se přirozeně tlačí tam, kde otevřeš okna a dveře. Tak vydechni napětí z celé páteře a nechej uvolnit i všechny ty svalíky kolem páteře. Ať ta páteř se úplně otiskne do té podložky a ucítíš, jak se uvolnily i lopatky a jak povolily i ramena. Tak, soustřed se teď uvolněním na tu oblast žaludku a zažívacího ústrojí. Taky střev, které ti pomáhají zbavovat se zbytků starých záležitostí i těch dobrých jídel. A uvolni oblast toho solaru, uvolni žaludek, slinivku, slezinu a játra, tu továrnu očistnou. A zase jenom je potěš ty orgány svou pozorností a laskavostí. Vydechni napětí z té oblasti, často tam schováváme něco, co nemůžeme strávit v životě. Takže uvědom si, jestli takové záležitosti někde v tvém životě jsou, že tam nemusíš nosit a vydechni je zase do té země. Nejsou tvoje, trávíš si svoje věci a ostatním popřeješ, ať tráví to svoje nebo zažívají. Každý tady má svůj příběh, který má odžít. Uvolni tu oblast, až se celá směje. Tak, uvolni svůj hrudník, povol žebra, ať se ti úplně tak rozklenou do stran. A tvoje plíce se v tom hrudníku nadechujou krásně, volně, svěže, toho čistého vzduchu a smějou se. Pošli jim vděk a lásku.
Tady se někdy dostávají věci, které takzvaně nemůžeš rozdýchat. Takže zase, pokud takové záležitosti byly v tvém životě, nadechni se a vydechni je zpátky do země. Zase je to stará věc. Můžeš to vydechnout a nechat tomu tatínkovi nebeskému, ať to s tebou pořeší, nebo ať to pořeší. Nadechni se z vesela a někde z prostředka tvé hrudi se směje tvoje srdce. Zase pošli lásku, úsměv, světlo a srdíčko se směje jako květina do celého okolí a do celého tvého života. Tak uvolni celou vrchní oblast, brzdík, ramena, šíji, pokud tam něco tlačilo, pokud si na svá záda, na svá bedra naložil nebo naložila nějaké starosti a nechala je tam jak baťoch, tak teď je přesně chvíle, kdy s výdechem ty cizí batohy, ale i tvoje staré batohy pustíš zpátky do země. Zase si uvědomí, že na svých zádech máš mít lehkost a volnost. Často právě ženy tam nosí celou rodinu, ale často zase muži tam nosí ty různé starosti o všechny, takže to je na stejno. A uvědom si, jak to spustíš z té šíje, z těch ramen, necháš si jenom to svoje. To jsou malé baťušky s osvěžující vodou, které ti slouží pro to, aby se ti tady na zemi dobře žilo. A ty velké batohy necháš spustit pryč. Uvolníš záda, zkontroluješ, že si ramena povolila a necháš i rukama proudit krásně tu energii. Volné ruce, paže, lokty, předlokty i dlaně. A uvědomíš si, že tohle centrum krku je vlastně tvoje vyjádření se, tvoje komunikace se světem a taky je spojená s těma rukama a těma rukama budeš tvořit to své dílo, svoje talenty, které, na které máš mít čas a které máš tomu světu vlastně dát. Takže můžeš si uvědomit, že ty ruce mají být lehké, otevřené, umí hladit, ale umí i tvořit a umí i si vzít, když je potřeba. A umí se jí objímat. Takže tu oblast nechej celou uvolněnou, vydechni napětí z oblasti šíje, krku. A uvědom si taky, že ty krásné, laskavé energie, které tím volným tělem prochází, teď tečou i skrze tvůj krk a krásně čistí tvou štítnou žlázu, která tam někdy v nebezpečném světě stála jako štít pro ochranu tvoji, ale teď ji můžeš uklidnit, vydechnout z ní napětí, pustit ho a nechat ty krásné čisté energie, ať tě pěkně promývají a i svýma hlasivkama to proudí, protože v tom krku je centrum tvého hlasu. Můžeš tak uvolnit celou tu oblast, že tvýma hlasivkama tvůj hlas bude vždycky na správném místě, budeš umět říkat věci, které je třeba říct, mluvit o tom, jak se cítíš a co chceš a co nechceš, tím nejvhodnějším způsobem, tak, aby to bylo jak nejlíp slyšeno. A uvolni oblast hlavy tvého přemýšlení, uvolni čelo, ať se narovná. Někdy to svraštělé čelo znamená, že pořád zaměstnáváš mysl a dáváš jí příliš pozornosti. Mysl tady musí být, kde ní se tvoří tento svět, ale ty jsi pánem té mysli, takže můžeš takhle uvolnit čelo, nechat mozek, ať se směje, a teď i uvolnit smysly. Oči povolit, uši, jazyk, nos. Uvolnit tu tvář, ať je úplně vláčná. A uvědomit si, že v mysli budou stále chodit nějaké myšlenky a ty můžeš ty nezajímavé nebo vyloženě ti škodící nechat jako nějaké obláčky po obloze prostě přeplynout pryč. A jenom když je třeba, tak se budeš věnovat skrze hlavu nějaké tvorbě,
ale pak můžeš zase přesunout tu pozornost do toho okamžiku tady a teď a o těch 30 cm níž a můžeš mít tu hlavu takhle uvolněnou. Takže vypust teďka jakoby z centra hlavy, z centra toho vlastně třetího oka, vypust zbytečné myšlenky. Můžeš si to teďka tak vědomě říct, že oni tam budou vždycky chodit, ale jde o to, jestli ty jim budeš dávat pozornost. Takže si vem zpátky svou sílu, řekni si, jsem pánem své mysli. Já jsem ten, který rozhoduje, kam tu pozornost vlastně dáme. Tak. A pěkně nechej uvolnit celou oblast té hlavy. Uvolněte se a právě teď máme takovou zkoušku, když prochází kolem lidé. Můžeš si hned vyzkoušet, jestli tvá pozornost se nechala vyrušit a hnedka ze zvyku na ty samozřejmě, na ty různé vnější události reagovala, úplně třeba tě stáhla pryč a hned si můžeš vyzkoušet, že ty jí poručíš, že svoji pozornost vrátíš tam, kde ty jsi v ní vrátenou. Byla to úplně ukázková zkouška, která tě právě krásně trénuje, jestli tvoje pozornost je stále ve vnějším světě a reaguje, anebo ty si reguluješ, kam tu pozornost budeš dávat. A zase uvolníš všechno napětí z té někdy přemýšlené mysli a narovnej to čelo. A uvolní i temeno hlavy, uvědom si, že tam právě nahoře, úplně té sedmé, jakoby v tom sedmém centru, je to napojení na toho Otce vesmír, zase na tu božskou stránku v nás, která je propojená stále s tím vyšším vedením. Patří k tomu, jak jsme dneska při cvičení si říkali, i ty pohledy do nebe, pohledy do té modré a bílé, aby to bylo vyrovnáno, že máme dostatek síly tady na zemi, v našem koření, který se stará o životaschopnost, ale zároveň naše zraky a naše vnitřní vnímání je napojeno na ten vyšší zdroj toho vyššího vědomí, kterým my jsme výběžkem. A tak to krásně tvé tělo teďka uvolněno a mělo by být i pěkně vědomé, nebo ty, ta bytost by měla být vědomá, kým je. Můžeš svou teďka pozornost ještě poslat, protože jsi pánem své pozornosti, můžeš ji poslat do toho místa, kam všichni ukazujeme, nebo když říkáme já, protože my víme, že to malé já si hraje na pána, ale všichni ukážeme na to já někam do centra hrudníku, těch 30 cm níž než je ta hlava. A zkusí tam pozorností pod všechny vrstvy, které se připomínají vnějšími různými vzruchy, běž pod všechny vrstvy do toho já. Zkusí do toho já. Ať se kolem děje, co se děje, zkus na chvilinku být tím, kdo vede tu pozornost. I když jsou kolem zvuky, nic se neděje, jste bezpečí. A zkuste si to vyzkoušet i při takovém trošku tréninku, že dá se jít svou pozorností do toho nitra. A tam najdeš takový mír. Je to takový velmi jemný pocit takového míru a klidu. Kdo to cvičí, kdo to trénuje, tak to najde snadno. A kdo to dělá poprvé, tak se na to musí trošku zaměřit. Ale běž opravdu pod všechny vrstvy a obrazy. A je to takový jemný, je to takový vlastně krám v tobě. Je tam pořád. A když natrénuješ takto v tichu, tak potom budeš moct to trénovat i když
časem budeme mít otevřené oči. Teďka je nás hodně, takže to trénujeme takhle společně a pomáháme si vzájemně, tak to prostě funguje. V Biblii je napsáno, když se dva nebo tři Bohu, tak už od něho nikdy neodejdou a tam právě teď jste. Takže zkuste za chvilinku už se protáhnout jako kočička a začněte se třeba prostřete si ruce jednu od druhou, si je pomněte, pohlejte se, ale zkuste pořád být v tom pocitu já, v tom pocitu klidu uvnitř. A zjistíte, že to jde, že můžete dělat vnější věci a můžete stále si být vědomi toho, kdo jste, toho já, toho velkého já s velkým J. A za chvilinku se začněte hýbat a zkuste to udržet, i když se za chvilinku otevřete oči. A podívejte se tady z tohohle toho pohledu někomu do očí, kdo v tom je taky. A uvidíte, že ten pohled bude takový hluboký, že on je tam takový z duše do duše. Je úplně jiný. A uvidíte, že to tak krásně jde si uvědomit a ten druhý vám v tom pomáhá se ukotvit právě. Zkuste to. Tak, krásně. Šlo vám to ale nádherně a máte to nahrané. Já pozdravím ještě tady ty lidičky, co se na nás dívali. A už vám fakt ten vnější svět se zkouší na se hodně vám strhnout tu pozornost. Takže zkuste, teď jste se napojili, krásně udržet i v těch různých zvucích a v tom probuzení. Tak, já se loučím se všema, kteří se dívali nebo budou dívat. A jednou to budete i vy, kdo se na to v jiném čase budete třeba dívat a poslouchat tuhle meditaci. A hned to budete, jestli ji pustíte. Hned se vám to připomene. Tak a kolem už je ten čílý ruch toho živogoště, ale vy můžete být ještě chvilinku v tom já a ideálně to jak nejdýl to půjde. Tak krásný den všem a